Dobrý den, sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Aplaus dnes s Danem Adamovem a Kajou Švecovou. Ano, je to tak, díváte se na zprávy televize Aplaus. V úterý poledne se v italském Janově zřítil dálniční most. Podle poslední bilance při tragédii zemřelo 42 lidí. Záchranáři však stále hledají přeživší. Aktuální informaci nám poví Verča Hronková. Spadnutí mostu v Janově je nejen tragédií pro všechny, které pád přímo zasáhl a poškodil, ale i katastrofou pro město. Důsledky bude celá oblast pociťovat mnoho dalších let. Marandyho most byl nejdůležitější dopravní tepnou města a jednou z nejvytíženějších mostů v severovýchodním cípu Itálie. Včera záchranáři museli přestat hledat přeživší, protože se jeden z pilířů nakláněl a tak hrozilo, že spadne zbytek mostu. Člen poslanecké sněmovny a předseda KSČM Vojtěch Filip šíří v médiích dezinformace o vstupu vojsk Varšavské smlouvy a okupaci Československa v srpnu roku 1968. Pro britský tisk Filip uvedl, že historie roku 1968 je ze 100% sfalšována a že hlavní silou invazních armád byli Ukrajinci. Policie, která pátra po pohřešovaném Rumunovi Kismas Comen Silviu, který odešel z hotelu v Praze 8 kolem 3:30 hodiny ráno, aby si zakouřil. Zpátky se ale už nevrátil. Možné je, že se stal obětí trestného činu. Muž přijel do metropole se svou sestrou na poznávací zájezd. Muž je vysoký 160 cm, má střední postavu, bílou pleť, hnědé oči a krátké šedé vlasy. Naposledy byl oblečený do 3/4 kraťasů, modré barvy, khaki bundy a na nohou měl šedé tenisky. Přes rameno měl tašku modré barvy. Policie žádá veřejnost, aby případné informace o pohybu muže dala vědět na linku 158. Polští turisté zahltili a držpach na Náchodsku. Policie uzavřela 2 ze 3 příjezdových cest. Dopravu odklánějí. Jejich polští kolegové mají pomoci vysvětlovat situaci turistům. Aktuální děj vám přiblíží Verča Hronková. Kvůli dopravnímu kolapsu v Adršpachu na Náchodsku policisté uzavřeli 2 ze 3 příjezdových komunikací do obce. Zahltili ji totiž polští turisté, mířící do skalního města v den jejich státního svátku. Řidiči v kolonách budou muset nově uvolnit vozům policie, hasičům a záchranářům prostor mezi levým a přiléhajícím jízdním pruhem. Schválil to Senát v rámci novely zákona o provozu na pozemních komunikacích. Po podepsání změn pravidel prezidentem začnou platit od letošního října. Tak se pravidla sjednotí s okolními evropskými zeměmi. Dosud platilo, že řidiči v pravém jízdním pruhu uhýbají doprava a v ostatních pruzích doleva. Ulička se tak měla tvořit vedle pruhu, který je nejvíc vpravo. Nově doleva uhýbají v nejrychlejším jižním pruhu, všichni ostatní se řadí doprava. Záchranářská ulička by se tak měla tvořit vedle pruhu, který je nejvíc vlevo. Postihy pro řidiče, který nezareagují správně nebo uličku nevytvoří, se zvyšovat nebudou. Zůstávají na současné výši 2000 Kč na místě a maximálně 2500 Kč ve správním řízení. Neoprávněné vzvětí do záchranářské uličky se bude trestat pokutou až do 2500 korun. V pardubickém domově pro seniory Dubina žije 94 Jindřich Hojer, kterého znáte z Rychlých šípů. V rozhovoru mimo jiné uvedl: když se má matka zajímala o postavu, kterou budu stvárňovat, Jaroslav Foglar mi řekl: neboj se, Jindro, ten ti nikdy v životě ostudu neudělá. Pan Hojer dokonce vyzradil, že reálný základ má i postava Červenáčka či pes Bublina. Zprávy teď končily, na řadě je sport s Tadeášem Bambouskem. Dobrý den. Kapitán Argentiny Lionel Messi se letos už v reprezentaci neobjeví. A je možné, že nebude hrát ani na příští rok na Copa America. 31-letý vězný fotbalista Barcelony podle argentinských médií požádal dočasného kouče Lionela Scaloniho o pauzu. Jak bude dlouhá, zatím není jasné. Postupy blízko zvládne Olomouci odvetu. Největší komunita sázkařů to sice vidí na výhru domácích, ale zároveň posílá hanáky za postupem.
Petra Kvitová poslala ze hry Williamsovou. Tenistka Petra Kvitová po druhé v kariéře porazila Američanku Serenu Williamsovou. Osmá nasazená hráčka turnaje v Cincinnati zdolala bývalou světovou jedničku ve druhém kole po dvouhodinovém boji 6-3, 2-6 a 6-3. Ve třetím kole se Kvitová utká s francouzskou Kristinou Mladenovicovou. A teď bude počasí od Nely Holubové. Nejdříve si řekneme, jak bude v České republice. Jasno až polojasno. Během dne přechodně místy až oblačno. Nejvyšší teploty 26 až 30 stupňů. Na horách kolem 21 stupňů Celsia. A předpověď na noc? Jasno až polojasno. Nejnižší teploty 16 až 12 stupňů Celsia. Slabý proměnlivý vítr. A počasí do konce týdne. Zítra. Nejvyšší denní teploty 28 až 32 stupňů. Sobota se nám moc nezmění. Od soboty totiž čekáme 29 až 33 stupňů. A co počasí v Evropě? Například střední a jižní Itálie. Tam bude oblačno, místy přáňky nebo bouřky. Ojediněle i silné. Od soboty jasno a srážky. Jen ojediněle. Nejvyšší denní teploty 28 až 33 stupňů. A třeba na Krétě bude jasno nebo skoro jasno. Nejvyšší denní teploty 29 až 34 stupňů. Ode mě vše, přeji hezký den. Tímto končí dnešní zprávy a loučí se s vámi Kája Švecová a Dan Adamov. Přejeme vám hezký zbytek dne.